Dobrý večer. Vítejte ve VIP světě, což je uh, pořád o celebritách, ale to vy znáte. A já začnu jednou celebritou, která se jmenuje Nova Supernova. Uh, ta nova začala vysílat před 30 lety 4. února 1994 začala vysílat televize nova. V podstatě to byl geniální tah, dá se říct. A teď se budu věnovat konkurenční televizi, i když ona je takovým nepsaným pravidlem, že jako v jiných televizích se o jiných televizích nemluví. Všimli jste si třeba, že když, já nevím, český televizi mají na rozhovor někoho, kdo účinkuje v nějakém seriálu televize Nova, no tak řeknou, v konkurenční televizi točíte a neřeknou to jí jméno, aby se jí jako nedělala reklama. No já tu novou klidně budu používat, protože ty reklamu Dělat můžu, protože už reklamu větší mít stejně nemůže. Novou zná každý. Upřímně, ona to nebyla první komerční televize. Jo. Už před vysíláním novy začala vysílat FTV Prima, to byla předchůdkyně dnešní Primy, nebo se jmenovala Premiéra TV. Jo. A ale to nebylo celoplošný kanál, to byl jako slepenec regionálních televizí nebo těch regionálních licencí a, a ten signál nebyl dostupný úplně všude a v Praze se to blbě chytalo. Teprve Nova přišla jako s, s celoplošnou velkou televizí a Vladimír Železný je jí vlastně zakladatel. Oni tu licenci získali čtyři zakladatele, včetně Fedora Gála, respektive firma C21, uh, tak udělali velký ohňostroj. Jo. Víte, v televizi máte možnost zapalovat jednotlivé prskavky a přicházet s jednotlivými novými pořady, anebo udělat najednou velký ohňostroj. Ta prima tehdy používala jednotlivé prskavky a mezi lidmi to moc nefungovalo. A ten obrovský ohňostroj, který udělal Vladimír Železný, byl de facto geniální. Vladimír Železný byl televizní pracovník už za socialismu psal scénáře pod různými pseudonymy a o televizi se zajímal, byl scénarista a tvůrčí člověk. Ten ohňostroj, který za začal v roce 94, byl ohromující, jo. Využil přesně tého okamžiku, kdy lidé byli hladoví po dovezených seriálech, pro, po dovezeném obsahu v televizi, stejně jako byli hladoví, dejme tomu, po písničkách ze zahraničí. Dneska je ta situace úplně jiná. Podívejte se, že nějaké zahraniční filmy nebo zahraniční seriály jsou z hlavního kanálu Novy odsunuty na nějaké ty satelitní kanály Nova Action nebo Nova Fan nebo, nebo Nova Lady nebo jak se to všechno jmenuje. A tehdy Vladimír Železný přišel se seriálem Dallas, o kterém jsme slyšeli a najednou jsme ho mohli vidět. Přišel z Beverly Hills 920, přátelé a tak dále a tak dále. A my jsme novu hltali. A do toho začaly uh, ty zábavné pořady tehdejších hvězd. Já nevím, pamatujete na hitparádu ESO a kolotoč Pavla Poulíčka. A samozřejmě zprávy. Jo. Ty seriózní, takové umanuté a, a šedivé a takové trochu arrogantní a nepříjemné zprávy české televize byly přebyty uvolněnými zprávami, které byly uváděny třeba zbyňkem Merunkou od roku 99. Tamarej Korantenka, Lucie Borhiová jako hlavní tváře a, a ty zprávy válcovaly všechno. Jo, to, to, tam byly 4 milionové, 5 milionové a, sledovanosti a ten prime time vytáhli tu 8 hodinu večerní do nevýdaných výšin. Začalo se dařit estrádám, jo, zábavě. A, to je vlastně věc, která teď z televizních obrazovek už pomalu ustupuje. Jo. Vladimír Železný v roce 2003 byl definitivně odvolán. On tam byla spousta sporů s americkými investory, protože televize je drahá věc, tak jednu firmu vlastnili američané, to CME, Ronalda Laudra, a tu, toho držitele licence vlastnil Vladimír Železný se svými společníky a nějak se tam prostě pořád naráželi. Skončil to vlastně odvoláním Vladimíra Železného v roce 2003 a pak složitými majetkovými transakcemi, ale ty nás teď nezajímají. Nás zajímá televize Nova. Vladimír Železný tehdy udělal takovou v zásadě. Jako balkánskou televizi, byl to obraz těch devadesátek, kdy všechno bylo dovolené, všechno bylo barevné a, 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 a zábavné, a, a, a svět vypadal nádherně. Ta, ta nova Vladimíra Železného byl, byla prostě odraz těch devadesátek, anebo devadesátky byly odraz té novy. Pamatujete, na ten pořad volejte řediteli, který byl jako ohromující, protože vysílal se někdy v neděli. A uh, Vladimír Železný s milionovými sledovano sledovanostmi tam říkal své politické názory uh, a měl obrovský politický vliv. Jo. Ten dokonce přetavil ve funkci senátora, jo, ale ten vliv měl obrovský. A ty zprávy televize Nova, které on samozřejmě jim dával tvář, ty měly vliv také. Politici se ho jako nesmírně báli. On začal s těmi uh, debatami politickými a, a v podstatě nebyl mocnější člověk v politice ve společnosti, než Vladimír Železný. Tenhle ten politický vliv Nova už dávno nemá. Jo, to už je dávno pryč. Ten se přesunul jinam. Televize už nemají takový výrazný politický vliv. Je Je, je prostě jiná doba. Také ty zahraniční seriály a zahraniční filmy, které jsme hltali na té nově, stejně jako jsme poslouchali jako zahraniční písničky Rolling Stones nebo skladby Eltona Johna, které jsme jako neznali, nebo jakých rokových kalpel, tak ty už tam prostě nejsou. Stejně jako teď už dominuje Marek Stracený a ne Rolling Stones. Ta doba je prostě jiná. Už bez Vladimíra Železného de facto se začaly masově vyrábět ty nekonečné seriály které vidíme na nově, ať už to byla ordinace v Růžové zahradě, ale zejména ulice. Jo. Z ulicí už vyrostla jedna generace lidí. Jo. Je to nekonečný seriál, který se točí pořád dál a dál a dál a zcela evidentně se točit dál bude. Ta skladba té novy je už jinde, také už není nejsilnější televizí. Silnější je česká televize a bojuje samozřejmě o své místo na trhu s primou. Cílí na trochu mladší diváky. A ta Nova měla teď párty, kde se sešly všechny ty staré tváře, já nevím, Jana Adamcová, Zbigněk Merunka, samozřejmě ty současné, a Pavel Poulíček a, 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 a pan Tytlbach a další a další. Tak to byla vzpomínka na televizi Nova. Mě bylo 25, když začala vysílat televize Nova v roce, kdy začala vysílat televize Nova v roce 94, tak se mi narodil můj syn. Jo. Samozřejmě jsem hltal ty seriály Beverly Hills a Dallas a Těšil jsem se na, na, myslím, že to bylo v neděli dopoledne, na hitparádu ESO s Terezou Pergnerovou. No jo, usmívám se, že byli jsme mladí, neklidní. Televize Nova to samozřejmě zvládla, přetransformovala se, ale na železného dobu vzpomínám pořád s úsměvem. A teď jenom z pár slov o Lucii. Borjové, Ary Korantengové. Jak jsem říkal, oni tu hlavní spravodajskou relaci, ty televizní noviny, televize Nova moderují od roku 99, jo, takže už je to jako 25 let. Tvoří spolu dvojici, které, mezi kterou to určitě někdy jako v negativním slova jiskřilo, v smyslu slova, že se třeba neschodli a tak, ale 25 let vydrželi spolu. Říkají, že jsou na sebe napojeni, že už vycítí, který má, kdo má jakou náladu a tak. Lidé jim dávali samozřejmě logicky, jako... Otázky zda spolu nemají jiný než pracovní vztah, ale nikdy to tak nebylo, skutečně. Lucie Borhiová, její život v bulváru samozřejmě sledujeme, byla jednou z partnerek dokonce Jaromíra Jágra a tak dále. A říká se, že Rej Korantenk je jediný muž, na kterého její partner nežádlí. A Rej Korantenk je naprosto... Ukázkový otec. Jo. Ukázkový manžel a otec, na kterého nikdy žádný bulvár nikdy neměl šanci nic zjistit, protože on má manželku Vanesu, spolu mají tři děti. Je naprosto ukázkový věrný manžel, který nebyl nikdy nafocen v baru s nějakou jinou ženou. Ne proto, že by měl štěstí, že ho nenafotili, jo, ale. Protože je takový, jo. On má jinou barvu pleti, jeho tatínek pochází z Ghany. Dokonce se tam s maminkou měli přestěhovat, ale v Ghaně žili pouze 8 měsíců. Pak maminka dostala malárii, vrátili se do Evropy a do Ghany už se nikdy nevrátil. V Ghaně má pět nevlastních sourozenců a říká, že je s nima stále v kontaktu. A já ho trošku znám, jo. několikrát jsem ho viděl. On je mimořádně vlídný a mimořádně jako takový empatický a hodný člověk. A ono to z té obrazovky je cítit, protože už 25 let máte tak rádi. Stejně jako Lucie Borhiovou. Já myslím, že jsou dva lidé, kterým Vyhazov znovu opravdu nehrozí. Jo? Což je Lucie Borhiová a Ray Prý jednou hrozil. Jo? Oni měli ve smlouvě, že nesmí společně nastoupit do letadla. Jo, kdyby to letadlo spadlo, aby zbyl aspoň jeden. Ale letěli spolu, teď nevím, na jakou akci na Malorku a Lucie Borhiová to dala na sociální sítě a plístě měli problém. A já myslím, že takhle, jestli někdo na nově nedotknutelný, tak je to určitě Borhiová s Korantengem. Hleda, že by udělali nějaký velký průšvih, jenže toho rej Koranteng není schopný, protože žádný průšvih prostě nedělá. A Lucie Borhiová taky ne. Že by se někde opili, dovedete si představit Ray Korantenga, jak se opije a dělá nějaký nepravosti. Já ne, protože ho znám.